Jardo, ty máš na tyhle ty věci bez pochyby asi jiný názory než klasický lékaři. Věnuješ se životnímu stylu? Já mám životní styl bez léků. Já od roku 1991 jsem nepožil žádný lék. Dneska je rok 2013, tak to už je takový dlouhodobý pokus. A daří se to, vypadáš docela dobře. Já to nejím, já vůbec nevím, jaká by nastala situace, abych si vzal lék chemický. A ponožky? Ponožky? No tak už myslím, loni nebo předloni byly zveřejněny ty studie francouzské, že to, co nejvíce škodí našim nohám, jsou boty. A s podpetkami. No. Protože nevnímáme zem a její informace. A v zime chodíte bosy? No tak chodím v sandálech, ale bez ponožek. Ale nikdy by nenapadlo, že ponožky jsou lék. No právě, že nie, ponožky jsou, ano, farmaceutický výsledek. Připomeňme si, že Albert Einstein nenosil ponožky. Připustíme, že věděl, co dělá. Já jsem chtěl připomenout s tou potravinovou pyramidou. Já jsem si nedávno uvědomil, že opravdu jedna z prvních věd, kterou jsem se já učil ve škole, bylo Emma má maso. Ano. Máma má mísu, dáme maso na mísu, o, my se máme. Tam nebylo Emma má jablko, nebo Emma má mrkvičku. Ne, Emma má maso. A takhle vzniká hypnóza, takhle vzniká programování, takhle vzniká to, co potom považujeme za běžné a za normální. A je to pěkně už v tom slabikáři. My jsme zase mali Emma má mamu a otec tam vůbec nefiguroval. Výborně. Otec čítal, máma varila, takže už celé... Odkud pak pochází tradiční model. Teď jsem zjistil, odkud je. Od vás ze Slovenska, vy máte pouze mámu. Tak, nášho slabikára. Ale vy se vymykáte úplně státním zájmům, protože nejenom, že kvůli vám lékárny neprosperují a farmakobiznis neprosperuje, ale ještě se pravděpodobně dožijete vysokého věku, tím pádem vám bude muset stát vyplácet dlouho důchod. No. To samozřejmě... S tím... Ale zase nic neutratí na pojištění zdravotního. Hele, já myslím, že než se já dožiju důchodu, tak se obávám, že kasa bude prázdná. To je velmi pravděpodobné. Jaroslav je zkrátka ekonomicky nevýhodný a velmi zaujímavý host, ako všetci naši traja hostia, a debatovať budeme ďalej po tom slovenskom pohľade na tému zdravie. Tak každý človek je prírodný, že pôvodne. To nejsem ja, to tady všichni, co tady sedíme, sme nahatí pôvodne pod těma šatama, že jo? Bosí, nahatí. Tak to ako je. A my se to naučíme zakrývat. Nebo se dokonce stydíme za to, že za tu vlastne božskost naší bytosti. Tak to zakryjeme a oblékneme se a takhle si oblíkneme i svoji mysl. Takhle si oblékneme i svoje srdce, to původní přírodní. Že jako děti celkem zažíváme štěstí, zažíváme radost, máme hodně energie, když jsme malincí, jako malinkatí. A pak se to nějak začne jako kazit, no. Protože si oblíkáme, Toltec si tomu říká, že si oblékáme lidskou podobu. Jak si ji oblékáme, tak si oblékáme i tu mysl lidskou, i to přemýšlení, i ten způsob myšlení. Pak rádi hovoříme o problémech, o krizi, protože ono je všude hodně. A unikne nám, že my je vytváříme právě stavem naší mysli. Zdá se, že stav mysli, stav vědomí je velice podstatný pro to, co předáváme třeba dětem. Já jsem přesvědčený, že lidé svým stavem vědomí vytvářejí určité morfogenetické pole, se tomu říká. A to je takové pole, které je jakoby ve vzduchu, ale vlastně je reálné. A děti, které se narodí do tohoto morfogenetického pole, to jsou telepati, čistí telepati, malé děti, a oni to nasávají. A začnou nasávat to morfogenetické pole, které prostě tam je. Jestliže tam je rodina s morfogenetickým polem, kde je klid, kde na sebe nekřičí ti lidi, kde se baví mezi sebou normálně, kde třeba žijou trochu u lesa nebo jdou občas ven, tak to dítě toto pomalinku nasává. Ale samozřejmě z druhé strany útočí právě tady to, ty obrazovky, že jo, to, na co teďka koukají televizní diváci, a to se snaží strhnout pozornost jiným směrem. A teď záleží, který to morfogenetický pole je silnější a který to morfogenetický pole vtáhne to dítě. A tady já jenom vidím tu naději, jsem chtěl říct, proto to celý povídám. Že takový ty otázky, kdy se to změní, jak se to změní. Změnit se to vždycky může jedně teď. Teď. Nikdy jindy to nejde. A jestliže přistoupím na to, že stav mé mysli, mého vědomí vytváří určitý otisk do toho jakoby vzduchu, do prostoru někam, do toho torzního pole, no tak potom podstatné je pěstovat ten stav mysli. Pěstovat stav vědomí. A tudy tedy ovlivňovat svoje myšlenky, svoje činy, svoje způsoby vnímání a tak dále. Tam mnohí lidé vzpomínali strach a vlastně existují... Ta situace není dána tím, že jsme 20 let po
nějakém převratu, po nějakém změně života, poměru ve společnosti, ale že to je prostě permanentní jev, který vlastně tu společnost provází všude, nejenom v Čechách, na Slovensku, ale třeba v západní Evropě, stejně jako v Číně nebo v Indii. Když ty jsi se ptal, tam v tom prvním filmu to vypadá, že každý ví, jak se to má dělat, ale co s tím? Ale to se tak vždycky stane. Objeví se někdo, třeba se jmenuje Buddha, nebo se objeví Lao Tse, nebo se objeví Pythagoras, nebo se objeví Platon, objeví se Sokrates, objeví se Aristoteles, objeví se Ješua. Vždycky se někdo objeví a ten jako to povídá. A všichni říkají, úžasné, úžasné. A pak 2000 let se žije pořád stejně. No. Protože když si přečteš Budhu a jeho promluvy, no tak máš dojem, že žije dneska. Tak ale v tom případě vlastně to vůbec není tak pesimistický, protože takhle vlastně žije lidstvo od samého počátku. Ne, nežije. To by bylo veliké téma, ale to vůbec ne. Lidstvo od počátku, to byla jiná, to byla oslava matky země, to byla veselá píseň, ale ten problém je v tom, že se řešení odkládá do budoucnosti. Existuje na internetu možnosti, to lidi najdou, tam je pan Greg Braden a Greg Braden ukazuje takovou akci z jedné čínské kliniky a v té čínské klinice léčejí lidi jakoby energií, jo? Takže tam ty lidi nejedí žádné léky, nic takového, tam se kolem nich postaví nějací mniši nebo někdo takovej a působí energii na ty lidi. A existuje video, je na internetu, kde je paní, má rakovinný nádor v močovém měchýři, ten nádor má 8 cm, je tam vidět na monitoru ten nádor, kolem postele stojí tři ti mniši, opakují slovo wasi, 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 wasi. No a ten nádor zmizí během 2 min. 40 sekund. To trvá, jo. A teď co oni dělají? Oni vůbec tu ženu nepovažují za nemocnou, ti tři. Oni ji považují za zdravou. Oni tu ženu vnímají jako zdravou a to slovo, které opakují, to wasi, to znamená, už se to stalo. Už se to stalo. Protože dokud my nepochopíme, že tu změnu, po které tak toužíme, musíme umístit do minulosti, už se to stalo. Už se to přihodilo. Už to tu je. Už to existuje. Dobre, tak do té doby ona nikdy nenastane. A my budeme pořád odsouvat do budoucnosti a mozek nezná budoucnost a minulost. On je pouze přítomen. Teď pracuje. Ta změna, kterou mám na mysli, je opravdu, jak ta změna je velká, protože to znamená opustit vězení vlastní mysli. A to je tedy opravdu grandiozní. Čili já v tomto směru s Jardou nesouhlasím, a nebo možná tomu úplně nerozumím, co ty máš na mysli. Tak já to řeknu ještě jedno. Já vůbec nepopírám, že je tady nějaký čas a že se to všechno vleče. To právě vidím. To je mi nápadné. A já si říkám, jestli náhodou to není v tom, že lidská mysl funguje jako takový zvláštní, jako veverka v bubnu běhá a kouká ven a říká, jednou se tam proběhnu. A běhá v tom bubnu a říká, skoro už běžím venku, skoro je to tady hezký. A teď ji s tím bubnem odneseš do lesa tu veverku, ona, to je pěkný tady v lese. A zapomene, že běží v tom bubnu. Pořád. Ano. A v tom bubnu běží čas a ona si říká, jednou, pozítří, já na to přijdu, já jim z toho bubnu vyběhnu. A najednou ji někdo právě odnese k vodě a ona už má dojem, že venku, už je to tady docela dobrý, už to docela jde. A není lepší ta naděje, že aspoň jednou to přijde, než se smířit právě s tím, že v tom bubnu točíš se furt? Právě ta naděje, že jednou to asi přijde, je přesný trik, jak udržet veverku v tom bubnu. Říkám já. Protože kdyby neměla naději, tak vyleze. To by ale předpokládalo, že někdo má zájem na tom, abychom byli veverkami bubnu. To jsme my sami, to je mysl, to je část mysli. My jsme fantastická bytost. My jsme dimenzionální bytost, ve které existují mnoho různých složek a ty spolu tak jakoby debatují a diskutují. Můžeme existovat od začátku jako svoje bytostné jádro a víme, kdo jsme. A v momentě, kdy víme, kdo jsme, tak s náma v určitém okamžiku nemůže nikdo hnout. A potom jde mistr Jan se nechat jaksi upálit, protože nemůže jinak. A jde. Protože to je pro něj podstatnější, než nějaký tadyhle okolnosti a všechno možné. To je potřeba pochopit a zajímavé je, že vždycky toto, o čem já mluvím, my obdivujeme na těch figurách té historie, ale pak řekneme, no ale to byly takový výjimečný jako bytosti a to my jako bejt nemůžeme, protože my jsme zastave verka v tom bubnu. Ale tak mi napadlo, tak pekne hovoríte, že mal som takú fantáziu, že by ste mohli byť taký nový duchovný vodca tej Európy, za ktorým... To by byla ta chyba, protože ja dokola pořád opakuju jenom jedno a to samý, možná to není zřetelný. Každý je svým vlastním duchovním vodcem. Ano, ale každý svoji změnu dělá v sobě sám.
Jestliže někdo bude spoléhat na nějakého vůdce, nebo někoho jako chytrého, mimo sebe, tak je ztracen. Jednou jsem byl na takové besedě a tam byli dospělí a mezi náma chodil takový pětiletý chlapeček, který se tak choval zvláštně. On vždycky tak jako šel mezi těma lidma, občas tak někoho pohladil a zase tak jako prošel. Tam se došlo k tomu, co by se stalo, kdyby každý člověk pochopil, kým vlastně je a ocitl se na tom svém místě. To znamená, konal by dle svého daru unikátního, který má. A teď ti lidé, ti dospělí říkali, no to by mohla být úplná nuda už. To by se všechno zastavilo. Zastavil by se vývoj. Tam nějaký člověk opravdu řekl, zastavil by se vývoj. A takhle mluvili ti dospělí. No. A ten chlapeček, který tam už předtím občas něco řekl, ten řekl, kdybychom byli všichni na svém místě, tak bychom se rozdělili o sílu. A je to. A všichni dospělí tam jako koukali, co nám tady pětiletý chlapeček to jako povídá, a on řekl to jádro. Kdybychom totiž byli na svém místě, tedy to znamená kde? Ve svém srdci, tak bychom se zcela přirozeně rozdělovali o sílu, o vědění, nezajímalo by nás know-how, autorská práva, všechny tyhle ty blbosti, a navzájem jako delfíni bychom si poskytovali své vědění, neboť to dělají delfíni, delfíni si navzájem svobodně poskytují své vědění, a to bychom dělali. Kdybychom byli ve svém srdci, kdybychom nebyli ve svém strachu, ve svém bubnu, ve své úzkosti, tak bychom normálně spolupracovali zcela přirozeně, úplně jasně. S váma to šije, vy jste chtěli něco říct? Ne, nechcem. Já se zeptám, umíme se, každý z nás tady, každý z vás, umíme se na něco těšit ráno, když se třeba probudíme? Existuje něco takového? Ale toto zase pracujeme s tou budoucností, těšit se na něco. Těšme se, že jsme. No, třeba. Já jsem strávil týden ve tmě. A týden seš ve tmě. Pořád si ve tmě. Tam je jenom tma, nic než tma. A ten předposlední den jsem strávil ve stavu rajské blaženosti. A ta blaženost byla tak ohromná, že já jsem se několik hodin ani nepohnul na posteli. A proudila ta blaženost. A já jsem si říkal, kdy to přestane? Kdy to jako se zastaví? A to pořád proudilo. A jak jsem na té posteli ležel, tak jsem se dostal do vnitřního prožitku lenochoda, jo. Takže já jsem třeba ležel na zádech a najednou mě napadla myšlenka, co kdybych se posadil. A teď jsem prohledal tuto myšlenku. To je napínavé. Shledal jsem ji jako docela zajímavou a posadil jsem se tedy na posteli. A teď jsem třeba 10 minut seděl. A pak mne napadlo, že bych se mohl napít. A takhle jsem natáhl ruku v té tmě směrem, kde jsem tušil, že mám lahev s vodou. A takto jsem setrval třeba 3 minuty. A říkal jsem si, tak takhle se cítí medvídek koala. Lenochod. Takhle se cítí lenochod. Takhle se cítí chameleon. A byla to tak ohromná radost a tak nevýslovné štěstí, které jsem zakoušel, že jsem začal chápat, proč ta mysl nás z toho neustále vytrhává, když vidíme. Když vidíme, když pořád máme něco k dispozici, pořád máme pastvu, pořád je nějaká pastva, něco tam je, ne, tady to by se mohlo, ne, tady to, nebo tady to, a hele, to, a to, že, to je divné, to je divné, a tady taková klikná paní. A furt tam něco jede. A v té tmě tam nejsou tyto dopady jako zvenku a člověk tak tam sám se sebou si jako mudruje. Tak jenom chci říct, že já jsem se potom netěšil na něco, já jsem se opravdu těšil z toho, co bylo. A to jsem si teda užíval. Je to věc rozhodnutí. Mě změnilo můj život v mých 35, že jsem viděl takovou fotku, jak je tam ta paní. Takhle tam byl takový pán, takhle dělal pro vás. A bylo tam napsáno, 80-letý čínský herec se rozcvičuje před vystoupením. A já jsem si, a mě bylo tehdy těch 33 nebo 35, to jsem rozhodně teda neudělal takhle. A říkal jsem si, je to výzva. Tak si to povíme, až ti bude těch 80. No to se těším, že to budu dělat. Já ti řeknu veselou. Řekni. Co se mně líbilo na tom filmu? No. Mně se tam líbily ty hesla na těch billboardech. A já miluju hesla na billboardech. A teď jsem nedávno viděl, a to jsem si to mi hodně utkvělo, tam bylo napsáno, naše žehlička myslí za vás. Ináč to je možno veľmi dobrý tip na záver, že nechať myslieť na chvíľu za vás žehličku a vy si oddychnete. Lebo tá myseľ nám asi evidentne trošku ubližuje. Môžeme zvoliť aj rýchlovarnú kanvicu. Tak. Vysavač. Tak. Pohovoriť se včelou, se stromem. Tak.